Umíte si představit, že byste své malé dítě neviděli třeba několik dní? A co takhle několik týdnů nebo měsíců? Dnešní navrhovatel Štefan Hlávka svého 5letého syna Jakuba pořádně neviděl už skoro rok a nyní ho trápí otázky jako, co když se chlapec změnil? Jak se asi má? Nechybí mu táta? Co když je nemocný, nešťastný nebo opuštěný? A hlavně, kde vlastně je? Otec netuší, kde se Kubík nachází a ze své ex-manželky tuto informaci nemůže za žádnou cenu dostat. A tak je tady. Doufá, že soudce Alexandr svěří chlapce do otcovy péče a že matku potrestá za její sobectví. Dobrý den. Posaďte se. Zahajuji jednání Štefana Hlávky proti Ivaně Hlávkové v právní věci únosu dítěte dle ustanovení paragrafu 200 odstavce 1 trestního zákona, dále ve věci svěření nezletilého do výhradní péče a zaplacení 1 200 000 korun. Pane navrhovateli, postavte se. Trváte na svém návrhu tak, jak byl písemně doručen soudu, nebo je chcete nějak pozměnit, doplnit? Stále na něm trvám, chci zpět svého syna. Je to můj syn, já ho porodila. Dobře, takže trváte, děkuji, posaďte se. Navrhovatel je strojní inženýr. V současné době je zaměstnán v leteckém průmyslu a práce ho baví. Po rozvodu nechal ženě dům i většinu majetku. Nechtěl, aby se syn příliš stresoval změnami, a doufal, že takto Jakub pocítí to, že jsou rodiče od sebe co nejméně. Ale spletl se. Jakubův svět se rozhodně hodně proměnil. Tatínka totiž už nevídá vůbec a Bůh ví, kde nyní žije. Kuba je jenom můj syn. Jako, co pro něj kdy udělal Štefan? Celý synovo narození se ho týkalo jenom 2 minuty v ložnici. A když se Kuba narodil, tak on byl prostě pořád v práci. Co pak to byl nějaký táta? Paní odpůrkyně, postavte se vy s návrhem protistrany. Nesouhlasíte? Paní odpůrkyně, vzhledem k tomu, že jste se opakovaně a bez omluvy nedostavila k jednání, nebo nedostavovala k jednání, byla jste předvedena policii. K tomuto donucovacímu prostředku jsme museli přistoupit a doufám, že dál jednání proběhne na nějaké úrovni. Mohla byste se tedy postavit, prosím? Takže ještě jednou, vy s návrhem protistrany nesouhlasíte. Polipte mi Ivano. Prosím? To znamená ne, nesouhlasím. Mm-hmm. No takže vám v tuto chvíli uděluji pořádkovou pokutu ve výši 10 000 korun za urážku soudu a bez toho úsměvu, prosím. A žádám vás, aby se podobná věc již neopakovala, nebo soudní jednání proběhne bez vaší účasti. Paní doktorko, ano? Posaďte se, prosím. Odpůrkyně pracuje jako vedoucí samoobsluhy. V kolektivu moc oblíbená není. Když má špatnou náladu, mají zlý den i všichni její podřízení. Je matkou 5letého chlapce, kterého považuje pouze za svého syna. Když ji manžel opustil, ublížilo jí to a myslí si, že chlap, který odejde od rodiny, nemá právo na to stýkat se s dítětem. Někdo takový by neměl mít na výchovu vliv. Odpůrkyně nechce být ani u soudu a již 2x se k jednání nedostavila. Dnes ovšem musela. Takže se uvidí, jestli bude vůbec ochotna spolupracovat. Když jsem si Ivanu bral, tak jsem si nikdy nemyslel, že se s ní rozvedu. Když je člověk zamilovaný, bere to jinak. Bohužel. Pane právní zástupce, navrhovatele, předneste prosím váš návrh. Ano. Vážený soude, můj mandant byl tady s paní odpůrkyní ve 12-letém manželství, ale protože neplnilo základní funkce, tak se po těch 12 letech rozpadlo. Domníváme se, že ten rozpad manželství paní odpůrkyně nenese úplně libě, protože mému mandantovi od té doby dělá ze života doslova peklo. Z toho manželství se narodil
1. listopadu roku 2013 jejich nezletilý syn Jakub a můj mandant nezletilého Jakuba už 10 měsíců neviděl. Což znamená, že paní odpůrkyně brání ve styku mého mandanta s nezletilým. Nicméně ta situace se vyhrotila v současnosti, neboť bylo zjištěno, že nezletilý Jakub není fakticky ve výchově paní odpůrkyně. Je někde neznámo kde a proto jsme vlastně iniciovali i toto řízení. S ohledem na skutečnosti, které věříme, že se v průběhu řízení prokáží, tak navrhujeme, aby nezletilý Jakub byl svěřen do péče mého mandanta a pochopitelně paní odpůrkyni bylo vyměřeno nějaké přiměřené výživné. A do doby, než bude zjištěn její současný psychický stav, protože máme obavy, že není úplně v pořádku, tak do té doby, aby byly jaksi zabráněny jakékoliv styky nezletilého Jakuba s matkou, tedy s paní odpůrkyní. Jak jsem naznačil v úvodu, tak paní odpůrkyně od rozvodu manželství, a dovolím si to říci, dělá opravdu mému mandantovi ze života peklo, což má na ně neblahý psychický vliv, což znamená, že jak si navrhujeme, aby paní odpůrkyně byla povinna zaplatit mému mandantovi jako nemajetkovou újmu za ty psychické útrapy částku 1 milion korun. Dále požadujeme náhradu věcné škody, spočívající zejména v nákladech na pátrání po nezletilém Jakubovi, který je neznámo kde. To znamená, celkově požadujeme po paní odpůrkyni zaplatit částku 1 milion 200 tisíc korun s příslušenstvím. To je ode mne vše. Děkuji. Dobře, děkuji. Pane navrhovateli, postavte se. Kdy jste se s paní odpůrkyní rozvedli? Pane předsedo, to už bude rok a něco zpátky, září 2017. Dobrá. A o rozvod jste požádal vy, pane navrhovateli? Ano, pane předsedo, protože důvod podání žádosti o rozvod byl jednoduchý. Já už jsem to s ní nemohl vydržet. Já jsem se vracel domů z práce, netěšil jsem se vůbec, protože čekalo prostě jenom peklo zlé. Já jsem s ní byl nešťastný. Co to kecáš? Naše manželství bylo absolutně v pohodě, dokud jsi mě nezačal podvádět, sakra. Já jsem tě, holčičko, v životě nepodvedl, já už jsem prostě z toho byl na mrtvici. A byl jsi šťastný, ti říkám. Teda nebyl. Dobře, soustřeďte se, prosím, ano, ano, na mě. Takže, pane navrhovateli, po rozvodu byl nezletilý svěřen do péče paní odpůrkyně. Ano, je to tak? Ano, je to pravda, to byl. A měl jsem ho vlastně po naší vzájemné domluvě, jsem si měl vždycky Jakubka každý 14 dnů na jeden víkend brát. Dobrá, a po jakou dobu to takhle, jak říkáte, fungovalo? Vůbec. Vůbec to tak nefungovalo. Kubík u mě nikdy nespal, nebyl u mě, nepůjčovala mi ho vůbec. Já jsem si pořád myslel, že to teda jako je daný tím rozvodem, nechtěl jsem vyvolávat nějaký zbytečný stres v tom dítěti, ale prostě to nešlo. Ignorovala to. Dobrá, a chlapec tedy k vám nechtěl chodit, nebo jak to bylo? To bych přímo neřekl. Já si myslím, že ten chlapec by chtěl, jenomže maminka vždycky dělala hysterickou scénu, ale to byly takové scény, že ten kluk se klepal, brečel, prostě vždycky jsem to radši vzdal a odešel jsem, to nešlo, to se nedalo. Dobrá, takže... Ale když jsi měl přijít, tak kluk se chudák rozbrečel. Ale proč se rozbrečel? Protože ty si začala řvát, práskat s věcma, na něho si byla hnusná. Kluk brečel, měl strach? Jo, jasně. Ale dobrá, z tebe, hochu. Vůbec není žádná pravda. Pane navrhovateli, takže syna jste neviděl, já nevím, 10 měsíců nebo kolik, ano, je to přesně? Ano, je to 10. měsíc. No a jak je to možné tedy? No jak je to, jak je to? Vůbec žádnému kontaktu nedochází mezi vámi, nebo? No už vůbec ne, já jsem zjistil to, že vlastně kluk je odhlášen z mateřské školky, kam docházel pravidelně. Jo, dokonce jsem teda jako musel i pátrat, nechodí s ní na hřiště na procházky, jak to bývávalo každý den. Prostě ten kluk najednou zmizel, je pryč, vypařil se. Je pryč. To znamená, co, že je pryč, jako myslíte si, mimo bydliště nebo mimo, ano, ano, území republiky? To si myslím, toho se strašně bojím, protože já jsem teda byl i na vlastní pěst u rodičů tady
odpůrkyně. A kluk tam nebyl, takže já mám za to podezření na to, že kluk tady jako v republice není. Že kluka prostě někam zašantročila do jiného státu. Dobře, mně to prozatím stačí. Pane navrhovateli, můžete se posadit. Děkuji. Paní právní zástupkyně, odpůrkyně, předneste prosím váš protinávrh. Děkuji. Vážený soude, má mandantka je skutečně matkou syna pětiletého Jakuba, kterého má zde s panem navrhovatelem. Ale jeho otec je agresivní a mimořádně vznětlivý člověk a má klientka se pouze snaží svého syna chránit. Žádáme, aby byl návrh zamítnut v celém rozsahu a ještě bych jen dodala a poprosila bych do zápisu, že má mandantka prohlašuje, že dítě je zcela v pořádku a zdravé. Tak ale kde je teda ten kluk? Děkuji. Dobrá, pane navrhovateli, vy prosím nepokládejte otázky, ano? Pane doktore, ano? Ano, už jsem poučil klienta. Dobrá, paní odpůrkyně, postavte se. Postavte se, prosím. Je vám známo, že ohledně výchovy vašeho syna vznikla jaksi závazná dohoda přímo u soudu? Pan navrhovatel má právo na styk se svým synem dle toho, jak se mezi sebou domluvíte. To ovšem neznamená, že vy v tom budete mu nějakým způsobem zamezovat. No a? Co no a, prosím? Jako... Pan navrhovatel má právo, jestliže vy mě pokládáte otázku, aniž na to máte právo, se stýkat s nezletilým, tedy se svým synem, a přesto vy mu to neumožňujete. To je podstatné. Podívejte se, já jsem máma a já vím nejlíp, co je pro mýho syna dobrý. Ale ty děláš tam i špatný věci, ty si toho kluka dala někam pryč. Klid, prosím, soud určil, že bude ve vaší péči. To je pravda, ale navrhovateli styk s nezletilým, jak si nezamezil, ano? Prosím vás, nejsem dementní, já vím, co mi říkáte, ale je to jenom moje věc. No, vaše věc to úplně není, paní odpůrkyně, protože soud zajímá, kde se nyní nachází váš syn. Je pryč. Kde? Má se dobře, to vám musí stačit. Mně to nestačí, budete se divit, paní odpůrkyně. A především jeho otec má právo vědět, kde jeho syn je. A já mám právo poslat vás do Vano! No to právo máte. A já mám právo vám v tuto chvíli udělit pořádkovou pokutu ve výši 20 000 korun. To je zase moje právo. Zdá se, že se ovládat neumíte, takže ty pokuty budou samozřejmě narůstat. A pokud se to nezmění, myslím tím vaše chování, tak vás nechám vyvést ze soudní síně. Je vám to jasné? Paní odpůrkyně, odpusťte si laskavě tahle ta gesta nebo gestička. Zůstaňte prosím stát, pan právní zástupce navrhovatele vám nyní bude pokládat otázky. Prosím, pane doktore. Ano, děkuji vám. Paní odpůrkyně, můžete mi říci, z jakého důvodu jste v říjnu roku 2017 zaútočila na mého mandanta, když se přišel podívat na svého syna do školky a tam na hřišti, kde byly všechny děti, včetně vašeho syna, dvě učitelky, jste na něj začala hystericky křičet, vyhrožovat mu, že zavoláte policii a celé jste to korunovala tím, že jste po něm hodila kamenem, myslím po mém klientovi. Myslíte si, že to je normální? A paní odpůrkyně, mně ten výslech se zdá bohužel nesmyslný, tak jak mi odpovídáte, se nikam neposouváme, tak já si dovolím zatím rezignovat na otázky, protože to nikam, pane předsedo, nevede. To je ode mne vše, děkuji. Paní odpůrkyně, všichni vidíme, že opravdu tento soud je vám krajně nepříjemný, že zde být nechcete. Nicméně je potřeba ozřejmit některé věci. Pojďme teď chvíli hovořit o vašem synovi, o Jakubovi. Je Jakub zdravý? Samozřejmě, ano. Má se dobře. Má se dobře, čili... A má všechno, co potřebuje. Nestrádá žádným ne. způsobem. Nepostrádá ani svého otce, ani vlastně žádné jiné lidi okolo sebe. Ne. V pořádku. Pak je ještě potřeba teda ozřejmit to, po čem se trošičku pídil už kolega. Z jakého důvodu máte strach z vašeho bývalého manžela? Protože je to agresivní blázen a napadl mě. Jo, ano. To jsem chtěla říct, že by možná bylo dobře, kdybyste nám řekla,
ten skutečný důvod, co vlastně jste s tím zažila, jak to probíhalo, aby pan soudce teda věděl, že to, co zde říkáte, není tak zcela bezdůvodné. No nechceš to tady náhodou teďka vytahovat? No, náhodou to vytahovat chci. Tak si to vytáhne. Normálně mě skroutil ruku za záda, strčil mě na zeď, ale takovou silou, že jsem měla vzadu na hlavě bouli. Dobrá, já vás teď poprosím, paní doktorko, já bych položil... Ano, já vás chci právě požádat, abyste se postavil, pane navrhovateli. Je to pravda, to, co tvrdí ano, paní... Ano, je to pravda, ale mám tomu vysvětlení. No, tak mohu? Bych rád slyšel to vaše Takže vysvětlení. Takže já jsem šel navštívit svého syna Jakuba. Povedlo se zastihnout jí se synem doma. Když mi otevřela dveře, začala hystericky, ale to byl, já vám to nemůžu ani předvíst, jak křičela, to nejde. Ječet na sousedy, pomoc, pomoc, pojďte ho odsaď vyhnát, on mě přepadl, chce mi tady zabít, okrást. Jo, ono, je to možná směšný, tyhle stykačeně. Jo? Tak uklidněte se, laskavě. V tom přišel malej Kubík ke dveřím. Ivana ho chytla, hodila ho na zem, kluk začal brečet, takže já si mi čapl tu její ruku, skroutil jsem ji ze záda, opřel jsem ji na tu zeď, jo, jak tady říká, to je pravda, to nepopírám, a šel jsem za svým malým synem, který tam brečel, to byl pláč, mě to rvalo srdce. Ještě teď mě bolí srdce, když se to vzpomenu. To byl ten důvod, proč jsem ji hodil na tu zeď. Co kecáš, normálně jsi mi vloupal do baráku. Hej, nebuď trapná. Normálně mě... Pane Bože, já jsem chtěl vidět svého syna, zatkněte mě za to, dejte mi za to trest smrti, ale. Ty mu ubližuješ a byl jsem toho svědkem. Proto jsem ti tu ruku, měl jsem ti tu ruku radši zlámat. Ne. Dobrá, normálně mě to... Jsi mě klid, prosím, klid, já jsem se na nic neptal. Děkuji, pane navrhovateli, mě to prozatím stačí. Posaďte se, prosím. To je trestný čin, víš, ten barák je můj. Uklidněte se, laskavě. Trestný čin je to, že ty ještě vůbec chodíš na svobodě. Drž zubu. Výborně, takže se postavte oba dva. Já jsem vás chtěl varovat, ale vy nepřestáváte oba dva. Za ten půvabný slovník a za ten půvabný dialog, který tu mezi sebou nějakou dobu vedete, vám oběma uděluji v tuto chvíli pořádkovou pokutu ve výši 2500 korun. Posaďte se a uklidněte se, pane navrhovateli. Paní doktorko, máte ještě nějaké otázky na svou mandantku? Já už na svou mandantku žádné otázky nemám, děkuji, ale ráda bych pokračovala výslechem. Takže se můžete posadit, pane navrhovateli, vy se opět postavte. Tak, prosím, paní doktorko. Pane navrhovateli, váš syn měl nedávno narozeniny, to předpokládám, víte. No, to vím, no. A popřál jste mu k těm narozeninám, dal jste mu nějaký dárek? Při vás nejste náhodou dementní? Co prosím? Prosím, moment. Slyšel jsem, neodpovídejte laskavě, slyšel jsem dobře? Ano, slyšel jste dobře, no. Dobře, takže za tuhle tu vaši otázku, kterou jste urazil vlastně paní právní zástupkyně, vám uděluji pořádkovou pokutu ve výši 10 000 korun. Ovládejte se. Můžete se na mě podívat? Ale já se musím nějak bránit, protože ta osoba... Nediskutujte se mnou. Bože můj. Mám vás nechat vyvést ze soudní síně? Ovládejte se, pane navrhovateli. Jsem klidnej. Říkám, že je agresivní. Aspoň to vidíte. No, paní doktorko, prosím. Ty komentáře si opravdu prosím nechte a odpovězte mi ano nebo ne. Popřál jste mu? Ne, neměl jsem k tomu žádnou příležitost. Dal jste mu nějaký dár? Neměl jsem k tomu žádnou příležitost. Tahle ta osoba mě za mým synem prostě nepustí. Tak jak jsem mu mohl ten dárek předat? Mám pro něho parádní dárek. Krásný autíčko, ve kterém může i jezdit, troubí, hraje ta muzika, svítí, to je to nádhera. Jenomže ona k tomu nedovolila mi to předat. Už to mám jakou dobu doma v obýváku. Ale to je pouze vaše tvrzení. Pokoušel jste se mou mandantku kontaktovat, abyste mohl synovi ten dar předat. I třeba být zprostředkovaně, když jste o to tak stál. Paní právní zástupkyně, vy tady asi neposloucháte, co tady celou dobu řešíme, že jo? Už jsem vám jednou řekla, nechte si ty vaše komentáře. No nenechám, protože odpověste, vy si snad sedíte ano, na uších, nebo co ano, ne? Ne. Nepokoušel jste se jí kontaktovat. Ne. Nepokoušel jste se jí tedy kontaktovat, abyste synovi popřál a předal teda ten dár, o kterém mluvíte, že ho máte v tom obýváku. Celou dobu to tady řešíme. Ano, pokoušel jsem se o to. Neměla zájem. Jak víte, já jsem strojní inženýr, že jo, takže ten dárek by měl ode mě, já jsem mu ho udělal. Postavil jsem mu to, je to pro něj, takže není k tomu žádná příležitost, ani nebyla. A bojím se, že ani nebude, když někam dítě zašantročila, že jo.
To opravdu nevím, jestli bude nebo nebude, pane odpůrce, ale vy teda usilujete o to, abyste získal syna do vaší péče. Říkal jste teď, že jste strojní inženýr. Jak často jste v práci nebo jak dlouho jste v práci, kolik tam trávíte času? Takže poslouchejte, jsem sám, jak víte, jsem sám, nemám rodinu, takže jsem tam od rána do večera. A vždycky každý večer, když jsem se vracel z práce, jsem pro něho dělal ten dárek. Takže jsem tam skoro celý den, až do večera. Takže vlastně z toho, co jsme se právě dozvěděli, vyplývá, že jste synovi nepopřál, dárek jste vyrobil, takže je otázka, jestli je vůbec bezpečný, jestli vůbec by váš syn se nějakým způsobem nezranil, pokud by ho používal. A za třetí z toho vyplývá, že vlastně vůbec nejste doma, pouze večer, takže vůbec nemáte prostor se o syna starat. Okay. Za mě je to vše, nemám víc otázek. To si ze mě děláte srandu? Je to všechno. Můžete se vrátit na své místo okamžitě? Vraťte se na své místo, pane navrhovateli. Já jsem se chtěl jenom ujistit, jestli tahle bestie mluví pravdu. Pěkně lže. Jseš debil normálně. Vraťte se na své místo, zůstaňte stát. Co to dovoluje? Zůstaňte stát, nediskutujte vůbec se mnou. Vy zůstaňte také stát. Za urážku právní zástupkyně vám uděluji, dejte si ty ruce z kapes laskavě. Jste u soudu. No, co vám to ani tak nepřipadá, že bych byl u soudu. V tuto chvíli vám uděluji pořádkovou pokutu ve výši 30 000 korun. Posaďte se. Vy si ty ruce dejte také podél těla, ano? Nejste na zahradě. Tak, paní odpůrkyně, vám uděluji pořádkovou pokutu ve výši 10 000 korun. Trošku se vám dnešní jednání prodraží oběma. Posaďte se laskavě. Pane právní zástupce, navrhovatele, máte vy nějaké otázky na svého mandanta? Ano, mám. Tak ho nejdřív prosím, laskavě, umravněte, vysvětlete mu, že je u soudu, jestli to nepochopil. Ano, ano, jistě. Dobře? Už jsem tak učinil, pane Dobrá. Předsedo. Takže se postavte, pane navrhovatele. Se to nebude opakovat. Pokračujte. Tak. Tak, pane Hlávko, řekněte mi, za co požadujete těch 200 000 korun, které jaksi jsou napsány v tom žalobním návrhu? Dobře, pane právní zástupce, já bych chtěl jenom napřed k tomu milion, jestli by to šlo. Dobře, prosím, pohovořte teda, za co chcete teda milion korun? Ten milion korun, drž už, prosím tě, tu svoji. Ne. Ten jeden milion korun je za to, když jsme se rozváděli, já si mi nechal všechny majetek, dům, ten má hodnotu 600 tisíc, že? Auto ano. V hodnotě 400 tisíc, vychází to na milion. Jo, takže to je vlastně to, co já bych sem chtěl zpět, protože já jsem zjistil, že jsem v mínusu. Jo, takže vy jste byl velkorysý, myslel jste si, že to bude fungovat, nefungovalo to, takže teď chcete pouze zpátky to, co vám náleží. Ano, ano, to, co mi náleží, přesně tak. No a těch 200 tisíc korun, na které jsem se ptal původně, za co to požadujete? Těch 200 tisíc, pane doktore, to požaduji, to je částka, kterou jsem musel vynaložit na soukromého detektiva. Na soukromého detektiva, to znamená, vy jste si najal soukromého detektiva, ano, a můžete to trošku rozvést, proč jste si ho najal? Ano, pane doktore, to mohu. Z jednoho pádného důvodu, když jsme se tenkrát rozváděli a řekli jsme si tu ústní domluvu ohledně toho synka, že jo, ten víkend za 14 dnů. Ano, by byla přesně mezi vámi ujednána teda dohoda, která nebyla plněna, jak jsem pochopil. Ano. Ze strany paní odpůrkyně, to přesně znamená, tak. Nepůjčovala vám, jak se lidově říká, syn. Ano. A já jsem na to bohužel o ty naší domluvě neměl žádný papír, takže já, když jsem byl na policii, tak to tam se mnou sepsali, ale bohužel víte co, když to nemáte černý na bílým, je vám to prdplatný, takže vždycky se mnou něco napsali, pohovořili, dali mi nějakou radu a poslali mi domů, no, takže nikdo... Se to nikam nevyvíjelo, vy jste teda chtěl nějak iniciativně teda to řešit, ano? Ano, přesně tak, chtěl jsem to nějak řešit, ale bohužel nešlo to, tak jsem si najal soukromého detektiva. A můžete mi říct, našel syna? No, jako toho se obávám nejvíc, nenašel. Nezjistil o klukovi žádnou věc prostě. Aha. Zamrazil to. Pane předsedo, v tomto bodu bych chtěl říci, že by jsem chtěl skončit výslech mého mandanta a chtěl bych pokračovat výslechem svědka, kterého jsme navrhli. To je vlastně ten soukromý detektiv, který by nám řekl více o tom pátrání
po synovi tady mého mandanta a paní odpůrkyně. Dobrá, můžete se posadit, pane navrhovateli, váš výslech skončil. Budeme pokračovat výslechem svědka. Soud předvolává prvního svědka, paní Juditu Maláskovou. Dobrý den. Dobrý den, paní svědkyně. Podle slov pana právního zástupce navrhovatele usuzuji tedy, že jste vy onen soukromý detektiv. Ano. Soukromá detektivka v případu nezletilého Jakuba Hlávky. Ano? Ano, ano, já jsem pracovala dříve u policie, teďkon jsem začala podnikat a najal si mě tady Štefan, aby mu pomohla vypátrat jeho syna. Aha. Drž se komentářů. Jo, mně je to jasný, ona už ti říká Štefane. Proč ne? No tak to je jasný, ne? Jako to vůbec není ovlivněná tím, že ji przníš. Ale paní Hlávková, to přeháníte, ne, trošku. Dobrá. To je asi je fakt pravda, co říkal Štefan, že asi nejste normální. No, jasně. Paní svědkyně, můžete tedy potvrdit, že faktury, jež jsou součástí spisu a dohromady čítají částku 200 tisíc korun, jsou vystavené vámi? Ano, ano, částka přesně sedí. Je to tak. Takže je to v pořádku, je to v ano? Pořádku, je to v pořádku. Dobrá, mně to prozatím stačí. Vy jste byla předvolána stranou pana navrhovatele, pan právní zástupce navrhovatele vám nyní bude pokládat otázky jako první. Prosím, pane doktore. Ano, děkuji vám. Paní svědkyně, řekněte mi, od kdy pracujete pro mého mandanta? Od května letošního roku. Od května letošního roku pro něj pracuji. Ano, a chápu to tak, že asi máte víc případů, nevěnujete ano. se, ale je prioritou? Ten... Je prioritou, je prioritou. Ano, a je. Můžu se zeptat, já vím, že ta spolupráce už trvá delší dobu mezi vámi a mým mandantem. A na začátku té vaší spolupráce, co bylo zadáním, původním zadáním? Zadáním původní bylo, že chtěl zjistit, jak se má jeho syn, jak prostě s ním matka zachází a tak prostě. Jestli mu třeba neubližuje, nezanedbá ne, tak, přesně tak. Tak, ano. Takhle mám chápat ano. správně tu situaci. Dobře. A řekněte mi, v jistém bodě se... ta zakázka, kterou vám můj mandant dal, nějak změnila. To znamená, vy jste nějak změnila jaksi ten cíl svého pátrání. O co se jednalo? No. Ve smyslu toho, nejednalo se, já vám pomohu, abyste mě pochopila, nejednalo se to, že najednou nezletilý Jakub nebyl? Nebyl, ano, nikde nebyl k nalezení. To jsme právě, jsem pátrala tak, že... Na hřišti nebyl, do školky nechodil, doma se u něj v pokojičku nesvítilo, prostě... Takže po zjištění těchto, takže po zjištění těchto skutečností, které jste sdělila mému mandantovi, ano. tak ten vám tu zakázku pozměnil a řekl vám, abyste začala... Pátrat po něm. Pátrat po synovi, když ano. se zjistily tyto věci. Ano. No a můžete mi říci, co jste, jak si... zjišťovala, co jste zjistila v průběhu? Zjišťovala jsem u paní Hlávkové, u rodiny, u známých, venku. Prostě chlapec nikde nebyl. Prostě... Já si myslím, pane doktore, že to nepotřebuje nějaký komentář z mé strany a já nemám na svědkyni další dotazy. Dobře, děkuji. Děkuji. Paní doktorko, máte vy nějaké otázky na svědkyni? Samozřejmě mám, děkuji. Paní svědkyně, zaznělo zde, že vlastně na začátku té vaší spolupráce... Ty zase užiješ, poslouchej. Pane navrhovateli, vyprošuji si tyhle vaše komentáře. Opravdu nechte toho. Vyslýchám vaší svědkyni, takže klid. Na začátku vašeho výslechu zaznělo, že jste původně byla panem navrhovatelem najatá k tomu, abyste vlastně zjistila, jestli je o Jakuba řádně postaráno, jestli ho matka nezanedbává, jestli ta péče je řádná. Co jste tedy zjistila? Ano, zjistila jsem, že matka se o syna starala, nezanedbávala ho, to je pravda, ale to není všechno, že jo? Otec taky chce svýho syna vidět.
Ano, otec je agresivní. Ten popis těch situací, jako je z vašeho pohledu samozřejmě, protože pravděpodobně jste s panem Štefanem ve velice blízkém vztahu, že? Vy jste rozvedená, že, paní svědkyně? Trošku přeháníte. Ano, jsem. A co jako? No, pan navrhovatel taky rozvedený. Šmírujete spolu moji klientku, poleháváte v křoví stejně. To je směšný. Posaďte se, pane doktore, laskavě. Posaďte se vůbec. Prosím, pokračuj. Jsou takové. Chcete říct, že mezi vámi tedy nic není, přestože spolu trávíte poměrně? Jsme pouze kamarádi. Ano. Jsme pouze kamarádi. A chci, aby prostě dostal svýho syna. Naše strana si o tom myslí něco jiného, o tom vašem vztahu, ale dobře, budiš, nechme to být. Mě by ještě zajímala jedna věc. Pan navrhovatel tady nárokuje 200 tisíc za služby, které vám uhradil. Můžete mi říct, za co vám je zaplatil? Vy jste měla napřed teda si nasledovat, jestli se mu dobře vede, to jste teda zjistila, že ano, a pak jste teda zjistila, že syn není a měla jste ho najít. Našla jste ho? Bohužel nenašla. Myslím si, že vůbec ani tady někde není. Prostě. A tomu říkáte dobře odvedená práce? Za to si necháte zaplatit 200 tisíc, že řeknete, on tady zřejmě asi není? To vám přijde jako v pořádku? No. Já jí za to rád zaplatil. A zaplatím. Udělala dost práce. V tom případě to zaplaťte vy, ale nepožadujte to po mojí mandance. Já nemám víc otázek, děkuji. Dobře, děkuji. Váš výslech skončil, paní svědkyně, můžete se posadit. Soud předvolává druhou svědkyni, paní Evu Švecovou. Dobrý den, paní svědkyně. Dobrý den. V jakém vztahu jste k účastníkům jednání? Tak tady Ivanka je moje dcera. A tady ten, on... To je pan navrhovatel. Teda Štefan navrhovatel. To je, já jsem byla jeho tchýně. Dobře. A jaký spolu máte vztah? No tak, abych řekla pravdu, my jsme spolu nikdy neměli větší konflikt žádnej. Žádný problém. Mami, teď víš přece, jak to bylo. Všechno. Ale tak, kdybys mi neskákala do řeči a nechala mě domluvit, tak... Paní Evo. Ne, ty navrhovateli, ty mi neříkej paní Evo. My už nejsme spolu rodina. Pardon. Já jsem ho asi špatně odhadla nějak. On byl dobrý, hodnej, ale pak jsem zjistila, že holku mydlí. Ale to si děláte srandu, ne? Ne, já to vím. Paní Evo, podívejte se na mě, víte, že se to zjistila stalo... Zjistila jste to jak, prosím? Říkala vám to vaše dcera, tedy paní odpůrkyně, nebo jste byla přítomna fyzickému násilí? Nikdy jsem přítomná nebyla, ale holka chodila samá, modřina byla, samý škrábance. Paní Evo, sama tomu nevěříte, že ne? Dobře, vy nepokládejte, prosím, otázky. Pane navrhovateli, uklidněte se, prosím. Vy jste prostor měl, teď má prostor paní svědkyně. Mně to prozatím stačí, vy jste byla předvolána stranou svojí dcery, tedy paní odpůrkyni, paní právní zástupkyně. Odpůrkyně vám nyní bude pokládat otázky jako první. Prosím, paní doktorko. Děkuji. Paní svědkyně, co si myslíte o tom, že si tady pan navrhovatel najal soukromé očko, máme paní svědkyni, aby vlastně sledovala vaši dceru a vnuka? No, teď říkám, to je marot, to není přece normální. To je chorobná žárlivost. To není možný. Dozveďte to trošku víc. Co teda o panu navrhovateli si myslíte teď s odstupem toho roku od rozvodu? No, víte, on už před rozvodem jí vyhrožoval a pak to skončilo tím, že jí zmydlil. Mm-hmm. A vy jste byla svědkem? Ne, nebyla jsem svědkem, to mi Ivanka všechno říkala. Ale pak jste viděla ty následky vlastně toho konfliktu. No ano, teď vám povídám, holka byla samá modřina. Škrábance celý ruce až k ramenou. Evo, kdo požádal o ten rozvod? Kdo to byl? Já jsem to byl. Já jsem se jich chtěl zbavit. Takže to, že z něj paní odpůrkyně i její syn měli strach, z vašeho pohledu je naprosto přirozené a oprávněné. Námitka, pane předsedo, ten výslech je veden tak, že to jsou samé jaksi informace z doslechu.
Dobře. Nic. Námitka se nepřipouští, soud zajímá, jak svědka vnímala vztah ex-manželů. Prosím, pokračujte. Ono to není, nejsou jenom informace z doslechu. Pan navrhovatel byl i u vás, že? Ano, několikrát byl i u mě. Popište prosím soudu, jak to vám probíhali. Přilít tam jak tsunami, odstrčil mě ze dveří, vletěl do bytu, celý byt prošmíroval, že prej hledá Kubíka, ale u mě Kubík nebyl. Ani známku tam nebylo, že by tam Kubík někdy byl. Vidíte si do pusy. Pane doktore, máte vy nějaké otázky na paní svědkyni? Paní kolegyně, vy dneska perlíte. Děkuji. Pardon. Ano, já rozumím, já se omlouvám, nechal jsem se unést a budu se věnovat výslechu. Dobrá. Svědkyně. Takže, paní svědkyně, vy jste tady hovořila o tom, že dcera měla nějaké zranění na těle, že? No, a to jsem vám neřekla ještě. Jednou ke mně přiběhla a byla celá od krve. Že prý na ní vzal nůž? Vzal na ní nůž a kde byla pořezaná? No, pořezaná byla na rukou. Ale kde na rukou? Před loktí? Na ruce měla takhle pořezaný celý. Takhle měla ruce pocať pořezaný celý, jo? Ano. No, dobře, dobře. A nohy na stehnech měla šrámy. Nohy na stehnech, dobře. A. Co záda? Záda. Ne, záda, to by mě ukázala. To a záda jste někdy viděla, že byste... Ne. Že by měla... Ale víte co, ona je hrdá, ona se k němu netočila zády, vždycky k němu byla čelem. Dobře, já se vás zeptám, dlaně, někdy měla dlaně pořezaný nebo něco takového? Ne, dlaně měla čistý. Ne. Ne. Takže nikdy jste neviděla na dlaně? Ne. A teď si se zamyslete, ale opravdu pečlivě. Hřbety rukou, někdy? Námitka, pane soudce, kolega tady klade tu otázku, že asi po 15. Já myslím, že svědkyně na to už odpověděla. Dobrá, námitka se připouští, buďte prosím konkrétnější. Dobře, pane předsedo, jestli byste mi dovolil krátkou ilustraci. Já dlouho nezdržím řízení. Prosím. Tady na paní svědkyně si můžu. Já vám nic, nebojte se, já vám neublížím. Představte si, že vás chci pořezat, ano? Ano? Jo, já jenom naznačím pohyb, já vám nic neudělám, jo? Tak jenom já vás chci pořezat, jo? To mi stačí, děkuji. No, Ivanko, tohle to ti nevyšlo. Jste v pořádku, paní svědkyně? Ano, neviděla, v pořádku. Nevyděsila jste se. Tak. Ne, to jsem opravdu nechtěl, pane předsedo, jenom jsem chtěl ilustrovat tu situaci. Teď už mi rozumíte, kam mé opakované dotazy neustále směřovaly. Nezdá se vám divné, že tedy, když jste byla v tak těsném kontaktu se svou dcerou, která se vám ráda svěřovala se svými zraněními a ukazovala vám je, že nikdy třeba neměla dlaně jaksi pořezané a tak dále. Kdyby můj mandant útočil třeba nožem na ní, tak je vysoce pravděpodobné, že by nějaká řezná rána například na těch dlaních byla. Tak můžete mi to nějak vysvětlit, nebo co si o tom myslíte? Tak tohleto. Abych řekla pravdu, to vám vysvětlit nemůžu, to jako sama nechápu. Vidíte to? Podívejte se, já mám nějakou svou soukromou teorii. Protože jsme se připravovali na toto jednání, tak jsem se pečlivě vyptával, jak je na tom psychicky a tak dále vaše dcera. A bylo mi řečeno, že v průběhu toho manželství bylo zřejmé, že paní odpůrkyně je psychicky labilní a tenduje k sebepoškozování. To znamená, k sebedestrukci. Co se mi to tady ptáte? To já vás vůbec nechápu. Ale mami, neposlouchej. Podívejte se, já se vás zeptám. Vy mě třeba pochopíte. Vy jste matka paní odpůrkyně. To znamená, že jste jí vychovávala. Je to tak, že? Ano, ano, jistě. Ano. Můžete mi odpřísáhnout, že v tomto období nebyla psychicky labilní a neměla tendenci se sebe poškozovat? Ježišmarja, vy mě děsíte. No, děsím. Zaznamenala jste někdy, že by tam byly nějaké známky sebepoškození? No, když ano, teď ano, si vzpomínám. Ano. Dobře. Pro boha. Párkrát jsem na ní viděla takový ty popáleniny od cigarety, ale to mi řekla, že to je omyl, že to bylo nešťastná náhoda. Aha, omyl. Pro boha, Ivano. No, tak vidíte, to že... To není možný, tomu nemůžu věřit. Podívejte se, vy jistě svého vnuka milujete. To miluju. Ano, a myslíte si, že je bezpečné, aby za současného psychického rozpoložení vaší dcery byl u ní? No,
To asi ne, i když on s ní stejně není, on je u moře. Stejně? Mami! Jak? Kde? No... Ne. No, paní svědkyně, soustřeďte se na mě, poslouchejte, co vám říkám, ano? Dotaz. Kde přesně váš vnuk je? Kde se nachází? No, víte, on... Ivana mi řekla, že Kuba má astma a že pediatr jí doporučil pobyt u moře, tak se domluvila se známejma a je v Itálii u moře. Ivano. Mami, prosím tě, radši už mlč, nebo tě neznám, slyšíš? Ivano, co jsi to udělala? U jakého moře? Co tam dělá? Jaký astma? Co to tady meleš? No v Itálii, na Sicílii, teď jsou to vaši společní známí. To mi chceš říct, že na Sicílii u těch... Pardon, pane předsedo, u těch mafiánských. Ježišmarja, ty tě znáš kamarádi. Taky. Tvoji kamarádi, když jsme se s nima seznámili na svatební cestě a já myslela, že ty kontakty si dávno zapomněla. Takže ty si unesla dítě někam na Sicílii mezi nějaký... Je bezpečí, jsou to moji kamarádi, je ti to jasný? Já ti dám kamarádi, já ti... Pane předsedo, já nemám další dotazy, ale důrazně žádáme, aby nezletilý Jakub byl navrácen z Itálie do České republiky a následně svěřen do výhradní péče mého mandanta. To je vše, děkuji. Dobře, paní svědkyně, snáším tě, fakt. Paní svědkyně, váš výslech skončil, posaďte se. Teď ty potřebuješ doktora, ne on, on je zdravý, to ty seš marot, proboha, to není možný. No tak, Ivan, jak to mluvíš se svojí mámou. Posaďte se, paní svědkyně. Promiňte. Váš výslech skončil. Paní odpůrkyně, postavte se. Ano. Postavte se, paní odpůrkyně, okamžitě. Všichni tady chcípněte. Paní justiční stráž, justiční stráž. Odveďte laskavě paní odpůrkyni. Jste fakt vůbec nevíte, o co tady jde. Dobře. Odveďte paní odpůrkyni. Nechněme. Slyšíš, jak pustně. Závěrečné návrhy proběhnou v její nepřítomnosti. Tak, prosím, Stany, o závěrečné vyjádření, pane právní zástupce navrhovatele. Vážený soude, já se domnívám, že z provedeného dokazování zcela je na místě, abychom trvali na návrhu, to znamená, navrhujeme, aby nezletilý Jakub byl svěřen do výhradní péče mého mandanta, paní odpůrkyně, aby bylo vyměřeno odpovídající výživné. Domnívám se, že je na místě, aby paní odpůrkyně byla také potrestána nějakým přiměřeným trestem za to, že unesla to dítě někam teda mimo hranice České republiky. A co se týče našich finančních nároků, tak se domníváme, že jsou naprosto zcela na místě. To je z mé strany všechno. Děkuji. Dobře, děkuji, paní právní zástupkyně. Odpůrkyně, váš závěrečný návrh. Vážený soude, já bych se na úvod chtěla omluvit za emocionální kolaps své mandantky. Bohužel teda došlo, k čemu došlo. Nicméně samozřejmě návrh v plném rozsahu odmítáme. Malý Jakub je u moře, což je prospěšné pro jeho zdraví. Jak potvrdila i svědkyně protistrany, tak péče matky je zcela v pořádku a bez problémů. A finanční nároky pana navrhovatele samozřejmě zcela odmítáme. Děkuji. Dobrá, děkuji. Pane navrhovateli, postavte se. Vy nadále trváte na svém návrhu? Pane předsedo, trvám, ale... Chtěl bych jenom dodat, že finanční nároky, jak jsem ji zmiňoval, bylo 200 tisíc korun. Nepožaduji, chci pouze zpět svého syna. A to co nejrychlejší. Dobře, děkuji, posaďte se. Tak, odpůrkyně byla vyvedena ze soudní síně, jako vyjádření její strany postačuje vyjádření její právní zástupkyně. Soud nyní rozhodne. Přítomní, povstaňte a vyslechněte rozsudek. Jménem republiky. Za prvé, Ivana Hlávková, narozená dne 5.5.1980, je vina ze spáchání trestného činu únosu dítěte a odsuzuje se k trestu odnětí svobody v trvání 2 let s podmínečným odkladem na dobu 4 let. Za druhé, odpůrkyně je povinna zaplatit navrhovateli částku 200 tisíc korun, a to do 3 dnů od nabytí právní moci rozsudku. Co do částky 1 milionu korun se žaloba zamítá. Za třetí,
Rozsudek zdejšího soudu, spisová značka 33NC/17/2017, se mění tak, že nezletilý Jakub Hlávka, narozený dne 1.11.2013, se svěřuje do péče otce. Matka je povinna přispívat na výživu nezletilého měsíčně částkou ve výši 3 000 korun splatných k rukám otce vždy do každého 10. dne v měsíci předem. Styk matky s nezletilým soud ponechává na dohodě rodičů. Soud skončil, můžete odejít. Je to teprve pár dní, co se otec se synem opět setkal na letišti Catania. Odcestoval prvním letem, který byl volný, a syna si vyzvednul z rukou státních příslušníků. Chlapec byl zamlklý a bál se muže, kterého už skoro nepoznával. Brzy se však oklepal a už třetí den s otcem trávili na hřišti za domem. Ivana je nyní v péči psychiatrů poté, co si ve vaně podřezala žíly. Tvrdila, že se nechtěla zabít, jen přehlušovala svou bezmoc. Štefan se na ní stále zlobí, přesto však doufá, že se matka pod dohledem odborníků brzy zotaví.